Vítejte u prvního dílu z naší nové série, což budou reakce vždycky na věci, co se stanou tento týden na YouTube videa. Připravil jsem si teď tři. Jedno bude nový Freakout, který vyšel. Druhý bude dneska úplná novinka, která vyšla. Update do Planet Zoo s ohroženýma zvířatama a poslední tak bude update na 2x do Minecraftu, který je tak 2 týdny starý, s tím, že kdo je nevěděl, tak Freakout je vlastně série z kanálu Evil Bender, a.k.a. Petr Brunner, který má od libereckého youtubera s Downovým syndromem. Stůj ty rojdo, nebo střelím! Na. Kde máte ty rojdy? Vysypte kapsy! To jste si nás někým splet. My jsme... Diabetici, že jo? Takže diabetici. Ježišmarja, tak to s vám chlapi strašně omlouvám. Ježiš, vždyť je to nakažlivý. Tak já zazdu, pardon. Všechno nejlepší, tady máš. Děkuju, ale to už nemá cenu v tomhle věku slavit. Ale prosím tě, ty tady budeš minimálně ještě 30 let, viď? Jo, to určitě. Co to je? Freakout. No, co je hra, prosím, klasický dobrý Freakout. Kvalitní jako vždy. Takový průměrnej, spíš jako čekal jsem, možná je to bude i lepší. A chtěl bych, aby už vyšel zase nějaký film menší, spíš než Vine. Tak si to dáme ve třech, ne? No a co s ním? To už je v píči. Fajn, teď se vrhneme na trailer k Planet Zoo, což bude na pek s ohroženýma zvířatama. Jako popravdě čekal jsem, už jsem se díval i na Steam, jaký zvířata to má. Podle mě to za těch 9 euro opravdu stojí jako víc se dozvíte z mý recenzi, kterou jsem psal na celou hru. Že prostě je to strašně předražený ty packy za 10 euro, což už je v dnešní době dokonce i 300, jako dřív to bylo 200. Jsem to dřív kupoval, teď by to bylo zase o stovku dražší. V těch pecích jako si počkejte fakt na slevu, jestli je chcete, a tady to je taky jeden z nejslabších, to víc už doporučuji, možná i ten evropský. Jako nejvíc bych asi chtěl jižní Asii a Evropu, teda ne Evropu, a mokřady, to jsou jako dva docela dobrý peky.
To fakt jako doporučuju, to aspoň je, má smysl kupovat, tady to, nevím. Tady to je fakt jako docela takový slabší pack. No, tady už nic není, tady to odebírat rozhodně nebudu a jdeme na poslední, jo, jinak playlist všech videí. Nebojte se, všechno uvidíte. Hned ho zveřejním po zveřejnění tohohle videa a teď jdeme na poslední a to bude World Update do Minecraftu. Jinak už jsem hrál ten nový update, tady jde, jako, nevím, v tom novém updateu toho až tak moc není, ale furt mě to přijde lepší jak 1.18, ve který doopravdy nebylo skoro nic, kromě těch nových, a nejhorší byla asi 1.17, že jako z těch nových je to asi jeden z lepších, jako žáby, skvělá věc. Štve mě, že nepřidali ty světlušky, o kterých se bavili, a jako další věc, tak ten Warden je jako taky dobrý, ale třeba ty lodičky s čestkama už jsou taková zbytečnost. A tady to je třeba úplně zbytečný mob. Tady toho moba, ten ani nevím, jak se jmenuje, to bych normálně vyřadil z té hry a místo něj bych po hlasování. Já jsem sám popravdě jako hlasoval pro Iron, ne Iron, pro Copper Golema, který by byl super, ale jistou to dostanete prostě tohle. Takovýhle biom jsem ještě nenarazil na něj, vím, že jsou v bažinách, jo, úplně jsem napomněl, mangrovník, úplně skvělá věc, jenom to dřevo, kde je vypadalo trochu jinak, aby to bylo lepší, jinak úplně skvělý. Tady teď uvidíte Wardena, který ještě jsem na něj nenarazil, ale chtěl bych na něj narazit určitě v blízkosti. To už asi toho moc víc nebude k videu, jdu se ještě kouknout jenom. Jak dlouho to bude pokračovat? No, tady už toho moc nic nebude. Jo, ještě tady vám to dám. No, tady vidíte, toho teda až tolik není, jako ty update do Plants a do Minecraftu jsou docela zbytečný, Freakout taky docela průměrný, jako tenhle týden nebyl až tak kvalitní, ale věřím, že příští bude Freakout o dost lepší, stejně tak i do příště budou i updaty pro Minecraft lepší a stejně tak i budou DLCčka do Plants lepší. A v poslední době teď už nemám moc času, protože mám rozpracovaný takový megaprojekt, ale určitě chci dát stream s Fajmem, kde jsem se teď pokoušel o video, to se nepovedlo. Ale pak bych dal chtěl ještě udělat video zase k Prehistory Kingdomu, kde jsem hrál už znovu aktualizaci, je to fakt skvělý, ty nový aktualizace. A i plán s znovu aktualizací, myslím, že bude dobrá, to je tady tak všechno pro tady video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, pokud jste to nový odběr a zatím čau.